Where there was never any purpose or intent of use beyond the act of creation. Takže, nazdar lidi, vítám vás u dalšího let's play ze hry Wolfenstein The New Order. A hele. Don't be touching my baby girl without permission now, soldier man. You just stick to them guns and the Nazi killing. What about you? Why don't you step up and join the fight? What fight? Your fight? You took your orders from the man. The US motherfucking government, man. What a trip. The war came and the man came calling. He sent my daddy to war and he did not return him. Ten je dobře popálený. Bombs fell on our great cities and the man ran scared. Motherfucking gave up, you know? Nazis asked him to get down on his knees and the man was all too happy just to zajímalo by mě, jak vypadá pod tím. Kissing Nazi ass like it was the most natural thing in the world, you know? Had to cross an ocean to get away from that place. They would throw me in the gas chamber just like they did all the others. None of that has anything to do with me. That's not the America I fought for. Really? I was little. My mother wanted to take me to the picture show, but we had to go in through the fucking colored entrance. I wanted a hot dog and a lemonade, but the sign says we don't serve Negroes in this establishment. You're a patriot. Blue-eyed, jarhead, motherfucking Nazi-killing patriot that you are. You're still a fucking puppet to the man. You're exactly the kind of guy they ordered in come lynching time. You don't get it, do you? Before all this, before the Germans, before the war, back home, man, you were the Nazis. Be careful what you call me. Violence. Language of the man. Can't you see? We're all just brothers and sisters now, aren't we? Hey, soldier man. You play? Pretty little girl I chanced to meet and we danced by the light of Buffalo gals, won't you come out tonight? Come out tonight. Open. What is this? Tak takhle vypadá. No tak zase tak hrozný to nemá. Tomu dá nějakou drogu asi. Halucinogen. Hezky. Dostali jsme to armor upgrade. Super. Zahrali jsme si na kytaru, poslechli jsme si dobrou hudbu. Snad teda. To byla dobrá hudba. Takže musíme mu najít... Notes, tady, find out equipment, OK, takže, nevím ale kde to je, zloděj, krade jídlo, kde to ale najdu? Someone's been studying up on helicopters. Asi to tady budu muset všecko prohledat, samozřejmě nás tady asi už bude víc, ne? Cože? You still got it, old man. Taková malá činka ho to tak zmůže, jo. Tak to jo. Já posilu s 16 kilovka. Co se děje? Tady nic. Zaslumní prsten. I lost it when we got back. It's not worth much, but it's all I have left of him. My dear Sebastian. A je, takže budu muset najít zaslumní prsten. To chci vidět, kde ho mám jako najít.
Valentin. Maxi. Teď jiné, co můžeš říct? Dobře. Co dál? V každé místnosti by mohla být nějaká interakce zajímavá. Něco se dozvědět o zdejších lidech. Filoména? To je Filoména, to je ženská? Asi jo, krásná. Dobré. Tady nic nemůžu sebrat ze stolu. Něco použít? Ne. Reinhold se tady válí. Asi unavený z knihy. Esteban. Pěkný stůl. Počkej, co? In the hangar. He's tinkering with them helicopters. Aha, hangar, takže dolů. Dolů do hangáru. Samozřejmě tadyhle, jak máte to. So Wyatt's got the welder. Jak máte tu postel, tak tady můžete vždycky, když se tady dostanete do ukrytu, tak si tady pustit ten ukrytý level znovu. Vlastně Wolfenstein 3D. A... Počkat. Ring! Našel jsem Ringouš! Jeden Ringouš velí všeckým. Takže jí to zanesu. A půjdu do hangaru, vlastně to mám cestou, že? Pacha, když si ho nasadíš, tak zmizneš. Tak ne. Není záč. Ten prsten, chtěl jsem ho prodat. Zastavit. Se baví o mě, tedy o Blaskovičovi. No, tady seš. What's up, Captain? Looking for the welder. You seen it? Oh, yeah. I was attempting to fix the broken railing over at the secret fountain entrance and I dropped the welder in the water. I haven't gotten around to fishing it out yet. Maybe you could give it a shot? Look by the secret fountain entrance, Captain. I dropped the welder in the water. A co mám dělat? Aha. Musím jít úplně na druhou stranu. Jay. Se říká jenom Jay. Jo, tadyhle další easter egg. Tenhle je narážka na Vault 101 se Falloutu 3. No, to i tak vypadá, jenom je to mnohem větší dveře. 101. A teď jsme vlastně ve Vaultu 101. Tam už je napsané něco jiného, ne? Taky 101. Takže to by byl takový menší easter egg. Upozorňovali na něho na Eurogameru. Proto o něm vím. Takže... Tady. Sorry, pal. Don't mean to, you know, derail your train of thought, but I need to get through that door. Fuck, please. What I think about, I'd rather not think about. That bad, huh? Jay would think that when Jay seen what I have, your mind would break like an egg. How come it has not? Or maybe it has begun already and I just don't know it. World changing. No matter who you are or what you're made of. Thing is, you and me, we just gotta ride the whirlwind. Make it through to the other side. And kill all the Nazis? And kill all the Nazis. I would drink with you in celebration, Veneer, that time comes. You're on. To jsem zvědav, jak tuhle válku vyřeší. Jestli opravdu vyženou nacisty nebo ne. A tady už mám zbraň v ruce, takže asi bude se střílet. A jo, je lepší být připravený na všechno. Tak. Aha, no je to dole. A mám to. A teď se odsud musím dostat. Opět. Kam
teď? To je nějaký žebřík. Jo, nabité to mám. Tam je. Zhodit to dolů asi. Wow. Pěkný žebřík. Rozkládací. Kdo se to baví? Ale ono to jde rozstřelit ještě jednou, ne? Jde to třeba ještě přeřezat? Na více místech ten řetěz nejde. Škoda. Mám tady jenom nože a tady toto. Nevadí. Nikde nic. Kurňa, mě úplně mrzí, že se to tak cuká. Já pořád prostě to řeším a nemůžu prostě přijít na to, jak to vyřešit. To cukání dobře, ať se třeba zobrazují textury blbě, nebo ať se načítají. Ale nemusí se to cukat. Je to otravné. Asi mám zničit podlahu, že nebo co? Aha, tady je něco. Ovládání. Ne! Kdo to tam schovával? A jo, padl hodně rychle. Hele, to jsou ještě ty staré mašiny. To je ještě starý kulomet. Jsou ještě ti staří plecháčci. To jsou tam byli zavření tak dlouho? 14 let? Dechni už. Paráda. Myslím, že by ho dřív zabil tady touhle zbraní. Ani jsem moc nevypotřeboval energie do toho. Kurňa, tady jsme mezi Němci. Jsme tak blízko, vlastně jsme v Německu. V Berlíně, uprostřed Berlína, tak čemu bych se měl divit, že? Jo. Tady už ten postup si pamatuju opět. A jsem zpátky v doupěti, kurňa. Tohle to, že ještě nikdo nenašel? Teď tady je tolik cest? Takže jo, takže mám všecko, co potřebuje. Tady máš svářečku. Simpson? Simpson, ne? Would you deliver this note to Anya? She will need the frequency of the transponder to track the thing. Anya? Však ona je hned tady, to jsi mohl dát ty sám? William. Do you have a moment? Hast du Platzgewitz gesehen? Schon wieder mit dieser Unsinn. Happened, William. Believe it. Finish up your dirty laundry. You're leaving. But not today. Listen to my voice, Blaskovich. Where you are now, inside sewage tunnels, the intestinal tracks of the city, and deeper below, the Berlin catacombs, the vast complex. The most secure site in all Berlin, the central munition stockpile of the Nazi regime. The things we could do with those weapons. Riot. We revolt. This access route is waterlogged, impenetrable to outsiders. There's only one way to breach across the perimeter. It's a tunnel glider,
The Nazis use them for maintenance down there. We've been trying for years to bring it up to working order. Takže. This is the first phase of the plan to gain access to Seth's underwater safekeep. Use the time glider to find a way into the weapon. Náš vidátor to opravil pěkně. U-boat. A já můžu... Kuna to... Co by... Aha. Pěkně zmateně. Hele, s hůru nohama můžu plavat. A ne, ona mě to vrací zpátky. Takže to tady jdeme prozkoumat berlínské katakomby. Máme... Ani nevím, čo ječe, co mám dělat už. Vlastně ukrást nějaký vlak plný výbušní nebo atomových bomb nebo něčeho. Nemůžu jít. Tam musím... Aha. Asi to budu muset z druhé... Jo, tady to budu muset z druhé strany otevřít. OK. No a co spadne na mě? Ne, dobré. Myslím, jsem hodně pomalej. Taky se zbraní v ruce, kdo by chtěl plavat. Teď? Jo, tam. Doufám, že to neberu zpátky. Počkat, tadyhle je nějaký. A tam asi nevylezu, že? Logicky. To je taková hluchá část, ale je to zajímavé. Žebřík. Asi si budu muset, jo, tady si budu muset otevřít cestu dál, vlastně tady jsou nějaké turbíny. Jo, tady tyhle turbíny. Ono stačí zatáhnout za tohle. Tak. Hele, tady mám dokonce už nějaké zbraně. Handgun. To bylo dobrý. Jsem to vychytal. Takhle jsem to dělal i v Half-Lifeu. Jsem skočil přímo na to a ve vzduchu jsem mačkal Ečko, on rovnou naskočil do toho. A, nedal jsem to tady blbě? Ne. Tak, teď už můžu sem. Tak. Ale tam se něco válí. Mám vzít? Asi ne. Nevím, jestli to musím vzít. Jo, vlastně naplním to tady vodou a můžu zase s ponorkou na druhou stranu, jasně. Hezky. Tak.
nic. Aha, na druhé straně je to potopené. Takže teď tam můžu přeplavat a vzít to, co to je. A jenom, tyjo, 180, jo. Brnění. Tak tady je konečná opět, nebo co? Jo. Takže tady budu muset plavat, jo? A měl bych plavat. Mini. Swam across Forney Lake on a bed over 10 soldiers. It wasn't as dark as this. Hezky. To je další schovaná. Mě zajímalo, co to je za blbost dávat minu takhle ke kraji kanálu. To tady nemá žádný smysl. Schovanou minu. Jo, ono mi to prorazila ta mina skrz ten tunel, takže můžu v pohodě plavat dál. A to je všechno, to je celý účel té úlodi, U-boat, asi jo. Ale tady nějaká tajná skrýž. Říkám, tady nás kryjíš. A v ní téměř nic. A nic. Říkám teď. Aha. Tady si můžu vybrat cestu buď tama, nebo tama. No, vezmeme to spodem. A musím plavat rychleji. Age 19. Dove down the well to salvage father's watch, but it wasn't as deep as this. Ale už dlouho nebyla žádná pořádná akce tady. Ten je zamčená z druhé strany. Jo, tady tma. Tak. A jsem tu. Ne, já jsem si z toho vybil úplně všechnu elektriku. Potřeboval to šťávu, nakopnout to. Si to můžu nedobít. For distribution to the Nazi war machine. You will steal that way. Small arms we can use to strengthen our fighters, but the real target is securing the torpedo delivery. No, moc dobrý umělec nejsem. No, ze mě asi umělec nebude. Umělec, no. Kdybych to nějak... Fuck you, dude. No moc věrohodně to nevypadalo. To je jedno. Tady mám co naskočit na vlak. A... asi ho ukrást, odjet. A vidím nácky, nácky. Zatracení náckové jsou všude. Třetí kolej a tady jsou dva důstojníci. Kdybych to chtěl udělat potichu. What the fuck? Nikdo.
A oh, je. Sem nemůžeš, co? Pejsánek sem nemůže? Switch the rail truck. Já odsud je všechny můžu vykilovat úplně v klidu. Jsou velmi tupí. Ještě někdo někde? Další pán na holení. Škoda, že tahle zbraň nemá nějaké lepší zaměřovače. Kurně, oni vykukují. Vždycky udělají kuk. Hned zalezou, stará bědi. Jo, náboje se vždycky hodí. Tak. Hej! Tak, už mám dvě zbraně. Abych mohl použít tohle. Aha, on je mrtvej, on se tam tak položil, jo? Hezky. Elektriku dovíjet nemusím. Tak dobiju si všechno, co můžu. Plno zdraví. Wow. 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 Tak, pojď. Tady tíhle si toho vydržilo mnohem víc. No tak ne, no. Za mašinku. Co, bude tam ještě nějaký tvůj kámoš? Ne, ale tohle si radši vezmu sebou. Se bude hodit. Tak nahoru nebo dolů? Budu to ale muset dobít, tady tuhle tu zbraň. Si ho chci používat. No, to strašně rychle se strašně rychle vybíjí. A zase to má palebnou sílu, jak svině. Vojáku, pohov! Tak nic. Tak, jsem overcharge. Tak. Teď jsem přehodil koleje. Už dobře vidím. A je, budeme mít společnost. Heavy guy. Nemoc heavy. Já si to tady dobiju, vlastně tady tyhle ty elektrické... Jo, špatná strana. Zbraně si můžu dobíjet. Granát! Zatím to stačí. Počkej, tady se mi zobrazilo ještě cosi. Oh, tohle je heavy. A došla mi munice. To je asi power. I need the power. Ne, než přijde sem. Dělej. Jo. Když to tuto znovu dobiju, jak největší lamka tadyhle, pořád skrytý v kříčku, ale teď už vylezu. A tam je další. Ty vole, kolik jich tady je?
sakra, už je nahoře. Jo, prchej, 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 Blásko, uteč. Dobrý. A zase se mi tady objevilo to s těma dvouma zbraněma, to je jedno. Dobíjej, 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 zatím neslyším žádné kroky. Vy tam stojíte, co čumíte? Ještě jeden. Jaký zbyl? Jo, máš to dobitější. Tak. A zbytek? To je všechno? No, takže teď namířím do toho vlaku a jedu. Jo. Už zahodit asi. Takže jo lidi, užijte si ukázku a díky, že jste se dívali u dalšího let's play, se na vás těší. Čau. Okay, well, I'll just get to work. I have a friendly face. Deliver to Zenebliat. Alles in Ordnung, Horst? Du, nimm nicht so viele Kissen, sonst merken die, dass etwas nicht stimmt. Ja. They supply the torpedoes to all the Nazi U-boats in Europe. You will hide in the torpedo. Horst will slip it back in domain supply. And you will wake up on a U-boat for breakfast time. Once we have a U-boat, we take it to Seth's secret safekeep, yeah? Hey, sailors, get in the way. Bang, bang, soda pop. Airholds. Okay, Carrier Johnny. Get in the torpedo. Once you board the U-boat, patch this thing into the communication room and raise the antenna buoy. We need radio contact. The dark dreams seem to fade. Too far out of reach. For now, I just miss the light.